OK, takže zdá se na naši videa. Tohle je další challenge a jsem tu společně s... No, s Bronym, ne přece. A máme dvě kamery, jedna je tamhle a druhá je tady. A třetí ještě tamhle stále, to nevíme, jestli budeme používat. A asi na to půjdeme. No, půjdeme na to, no. OK, tak se vezmeme, užijte. No, tak bude to challenge, bude to skořicová challenge, což znamená, že si vezmeme tuhletu lžíci a nasypeme si komplet celou, čím? Skořici. Skořicí, přece skořicí. Dobře, tak máme každou jednu lžíci úplně vrchovatou, potom někoho zategujeme, koho známe, že jo? A sypem si a je ti jasný, že ty budeš mít špinavý jak si, ne? Dobře. Takže a v čem to spočívá, že to budeme muset spolknout a když to prostě nepůjde, což já vím, já jsem zkoušel jenom obyčejnou lžičku, když jsem byl jednou na návštěvě, jo, počkej na návštěvě a jsem se udusil, půl hodiny jsem kašlal a myslel jsem, že umřu, takže tohle to je pro mě sebevražda, jo? No, Piva. to je asi jo, ne? Jinak já tu mám na zapití, tohle. Díky. Já jsem si nést. No, si to donese. Takže tu mám tohleto pití, fakt výborný, doporučuju, fakt dobrý. Výborný. Tak si ho kupte. Jdem na to. Jsi to nepoprská? Já ti to poprská, ale úplně všude to tu budeš mít, je ti to naraz. OK, tak jdem na to. Tak jo. 3, 2, 1, teď. Do prdele. Oh shit. Tak mám úplně všude. Tady je to zasmoukovaný tou skořicí, to je hrozný. Do prdele. Doufám, že ten koš není díravý. Do prdele. Pohoda. Pohodě. Jako? Nám to... Nedusil jsem se. No. Když jsem to zkoušel sám, tak to bylo lepší. Když jsem to zkoušel poprvé, což... jsem zkoušel poprvé při babičky. Já vám říkám, že jsem se malou dusil jako. A ne, jako, já jsem se fakt malou dusil, já jsem byl hodně v řití. Ne mi tady tohle zapítí, tak asi umřu. To mám krku. Já nechutím. Ale skořice je výborná. Jo, to Tak je výborná a doporučuji tobě. Všem. Co nám k tomu povíš, Kubo? Jaké byly tvoje pocity? no, dost nechutný. No vole, nechtěl bych to ty uklízet. No, jako zase takový bordel tam není, to jsem byl. To se jenom vyluxuje. Pohoda. Ty mě poser. OK. Jako, abych řekl vám, mojím divákům, tady Kuby se divákům. Ale je to v pohodě. První chvíle, co jsem si to dal do držky, bylo to výborný, fakt jako skořice, když si dát skořicový dort. Ale potom, jak vám to začalo najíždět, vám to úplně sebralo všechny sliny a vcuclo vám to do toho, vy jste měl úplně suchou hubu. Takže je to výborný. Doporučuju, no a koho tak nemá? 3 lidi musíme tagnout. Tak jednoho tagneme společně, to bude asi kvídusák. No tak to je určitě kvídusák. Kvídusák, to můžete někde tady pod náma vidět, nebo nad náma někde tady prostě. No. A další bude ode mě The Kill John. A ode mě to bude určitě... A já taguju Don Rispo. Takovýho mašťáka, možná ho znáte. No. Tak ještě něco bys chtěl dodat ty? Že výborný tohleto pití. Já měl čistou vodu, takže
měl čistou vodu, jakože... Je to stačí, za pití je to dobrý. Je to dobrý, tak já to furt vrnu pití. No. Jinak už mám 22 000 shlédnutí, což je úplně nehorázně velký číslo. 22? Za to fakt děkuju. 22? Jo. To mě poser. A skoro 180 odběratelů. No tak u mě to je 0 odběratelů, 0 sklidnutí, protože přecházím na nový kanál, úplně na novej, na nečisto, ne nějaký polský, jak bych to řekl, vyšitovaný, vole. Takže první video jako challenge, jo, to je docela sračka, každý to točí, chce to být originální, ale originalista. Pořád je tady vidět ten... U těch halogenů je vidět ta skořice, což vám asi neukážem, protože to by asi na té kameře nebylo vidět. No, každopádně bude asi všechno z tohohle videa. Ano. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, popřípadně komentář, nebo se koukněte na další videa a mějte se hezky a čus. Páčku. Ne, počkej, páčku. Je. Toho týpka, jo, co jste viděli. Neodebírejte ho. Má tady zavřený holky ve sklepě, nesmíte ho odebírat. Nikdy.